Máte volat do AR-ko, chalani. Jo, tady je AR-ko. Já jsem toho jednoho odpálil. Já jsem to zapnutej, hej! Kubo, nechci tě zdržovat, potřebuji oživit duši. A vaka, oživ má. Počkej, počkej, počkej. Tak, děka. Já jsem potom jednou jsem hodil to, co ho odpaluje, ne? Kámo, těba výfacka. Ježíš, mohl jsem mať quest splněný a nemohl jsem AR-ko. A tady máte, tady máš mytický AR-ko, nebo dobrovce. Kde si? Bože, to je hrůza teraz, keď jsme všetci rovnaký. Slyším kroky. Tebe dotrhl. Já nemám munici, musím se nahýlit. Jo, omelám. Dole? Tam jsou, ať jsou daleko. No. Jo, pojďme. Nesnipuje, se na ně. Jdeme. Opáča. Ano. Cupak. Snap, oh yes. To bude nemáš obětskou sniperku. Počkej. Já nesmím sniperku, já to si mi nevím hrať. To háje. Nehaj mi to AR-ko, to potrebujem. Já jsem si vzal tu epickou, uvidíme. Já to ze sniperku nevím. To je čo, toto je AR, jo? Nebo, ne, to je snipa? Dobré. Toto máme. Chlapci, dneska mi to nejako nejde. A kačink! My to tady trošku kostíme s Kubou. Tady nezbyde nic. Ať se nemají z čeho nažrat. Jo. To já mám teprve 4600, jo. Co jsem to tu očul? Roboti! Pojďte sem. Kde pak jsou? Potřebujem zepalit robotov dole. A nie damage enemy players, čiže hráčov potřebujem to dole. A za 150, to je za chvilku. Jo, ono to nejde, aha. Dobre, pojďme hned. Na 33, co mi to děje. No, vidím to já. A je tam dost rušno. Jo. Bacha chlapci, to je žluté kolečko. To bude zábava. No moc ne, když nemám šildy. Já mám tak asi 50 na 50, ale tak. Dole. 116. No. Dole. Bacha, sniper. Bacha, Kubo. Bacha, sniper. Sedí. Je tady. Woo! Dobrý. Další za nami.
Tu se. 121. Dobrý. Chillu. Rebi, víš, jak když žereš tuto modrou rybičku, že to je to jisté jak šildy? 21. Dobře. Jo jo, vím o tom, a pak je ještě taková červená a ta ti dává zase to, jako lékárničku. Ano, to jsem zase já nevěděl. A dobrý. Chlapci, snad. Kde, kde? Bylo. Ne, to bylo jen tak, jen tak. Je to zbyl ty, dobré. Hele, fialový, ne? Dobrý. Ne, to je modrý jenom. Chlapci, já byste potřebovali obvezy, mám jich dost. Potřebuje někdo šil? Víš co, já mám 90, čiže za to nie. Alien, ty si v pohode? Jo. Všetci jsme v pohodě, potom, jsem potom treba povedať, keby si potreboval. No, jasné. Chlapci, blikáme na korunkách, to není dobré, bude nás každý naháňať. Počkej, mám dost nábojů, ne, že tu běhám jako oni a náboje nezbírám. Dobré. Však to je to všecko vylútené. Tak já mám nějakou munici, ale musím přebíjet, no. Co to náboje, já mám? Ne, já mám za to dost. Hodil bys mi do AR, Katko? Jo, čekaj. Doma snajperku, pozrite sa okolo, či tu volode nebeha. Taky nic. Tak toto bude mrtvá zóna potom. Tak kam jdeme? Rovno za nosom. Obo přesun! Tu je to do středu mapy. Či do středu zóny. Ano, tady je to, ano. Někde se střela, ne? No. A to jsem byl, já jsem byl granát. To je dobrý. To jsem se dál mapinku nul. Chlapče, neblázni nás. Dobrý, že jsme nažhavený střílet. A my nejdřív stříláme, až potom se ptáme. Aj. Hele, před námi na 255 West, VTV, dva fajtěj. No, vidím to. A ještě na 270 ještě. Čak, před chvíli to nebo ní do pozřičil hned dva týmy. Kde jsou ty kriply? Tu jsou dole. Dobrej. Dobrej. Wow! To bylo pěkné. Kámo, toto sa mi ľúbi, že ideš, nikoho nevidíš, kúkneš dole a máš ich hneď pod nosom.
Já tady reloadu všechno, ať pak se nemusím starat ve fightu. Důležité má nabité zbraně repy. No právě, proto je tady přebíjím teď. Kámo, tady se nedá normálně vylézt. Jo, nedá si, ale tam se bojuje nad náma, tak jdeme na druhou stranu, pojďte. A pozri, normálně nevylezíš po tom kameni. A jaký hladký kámen, no. Kašle, mají takovou fyziku. Tady, hele, tady můžeme jít hore. Repi, nedostali jsme po tímto mostem na frak? Ano, ano. Jednou ano. Tady jsme to fajtili, ano. Jo. Tu nás dvaja, tu nás prekvapili z mosta. Jo. Halien, kde jsi? Preclík, preclík, sorač kamo, teraz nemáme čas na teba. Ve vlaku nikdo není. No dúfam, to by asi vystúpili. Tamhle, jdou tamhle přímo, na druhé straně. Hele, 216, teda 116. A tamhle dole. Dočkajme ich tu na moste. Alebo chlás nejpad. Pozor, kde je ten ze zdola, aby nám nešel záda? Měřo v keři. Tam bude za stromom volade kempiť. Jo, otyka vylez. 121. Jo, je vetřový jeden. Mně to s tou snajpou prostě nejde, tyvo. A on když je v krvi, tak to je jako nahovno. Chlapci, kryjte ma. Rozhodl jsem se dobrovolně obětovat v zóně. Budu volné to, že se v křovinek netrfí ta ná. Ale tam se schovávají. Jo, dobrý, dostal krom v tom keři. A to si ho trafil? Tam je jeden. Alebo to dostal na náhodu? Jo. Dostal to na náhodu, no ale on tam vždycky čumí a... Jdeme rychle za ním. On ho oživil, pomozte mi! Tam dva, já, pozor. Já přebíjím. Oba přebíjíte. Pozor, je u nás, je u nás. Jeden máš do Spadl dole. Dobrý knock. Abakas, prosím, oživ má. Jdem. Aha, jsi. Někdo má oživta. Jeden tu běhá. Tak jste tam dva, tak to zvládnete, ne? Je tu nějaká lékárníka? Na, tady máš. Jaká? Oba zove tu dost. Dobré. Potřebujeme nějaký shield. Ještě jeden tu je? Oba, tu to padl dole, volat jak. Potřebuje někdo shieldy? Ale typujem, že dostav, lebo ostali po něm len zbraně. Jo. Dobré chlapci, preč zóna jde. Kde jste? Du. Ježiš. Dobrý. Ty vole, jak se mám dostat dolů teď? Zóny jim hýbaj. A do koreli. Lolololololololo, já tu hezky plavu. Není na to dát si plavecký drillu. Však toto. Už jich zbývá len 14. Hej, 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 hej,
hej, kámo, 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 čo je, čo je, čo je? Vole, to po mně střílel, kdo to bol? 30, 57, 66. Kámo, to čo si spravil toto? Zabil si ho? A já si dostal. Je za kamerám. Už je do zóna. Ono zabije zóna. Kámo, tak healoval jsem se a dostal jsem na frak skoro. Já tak, ano, tak on to vychytal. Tak on má asi ten. Dočkej, já se potřebujem vyhlubat, potřebujem se zalézt, volade. Nemůžem. Na. Abaka, sna. Mám, nemusíš mi dávat, mám dost. Štípl. Na, nechci. Jo, už je, už umřel. Dobře. Už dostal. Ano, už skoupil, ale Pepo. K nám jdou ty, k nám jdou ty s tím medailonkem. 146 metrů. Máte volat do granáty, chlapci? Ano. Tak po ní granátmi. A jakože já mám ty odpalovací granáty, jo. A ne ty odpalovací. Jo. Ještě bych nestřílel, ještě klídek, ještě klídek. 116. Ten už je střílí. A kde jí dáváš? Kde jsou? Mám zase. Dva. Přebijím. Pozor, jdou zónu. 21. 25. Jo, dobrý. Dobrý, kde jsou? Pozor, zraz. Au. Dobré. Já jsem dole potom. Pepo, kde jsou? Já nevím. Já jsem mrtvý, ty vole, na zlobu. Tam jsou dole, jo, jsou tam dole. Tuto střílají po mně. No. Pomoz mu, pomoz jim, na mě se vykašle, já jsem mrtvý. My jsme tady u mě. No já jsem dead. Dole. Oni rebutou někdo, ty vole, kde to jde? Chlapci, nedostanem se k vám. Jo, nice. Dobrý. Ještě jeden, či dva já. Medailonek, díky, brácho. Chlapci, vy jste na opačné straně, vy jste zlej. Ne, my hantíme, no my jako zabijíme, protože tady někde furt někdo je. Lebo já jsem tu dal dole jedného a typujem, že ještě... A dočka, ne. Ale chodí tady někde, já jsem tady. A zase pojďem k vám, pojďem cez zónu. Hore. Pojď sem. Já to nebudem riskovat. Na, jeden čokoliv. Radši. Já nemám jediný kill tady ten... Já mám 3. Jo, tamhle utíká. Bzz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 
Jo, tak to vyžijete 3 proti 1, haha. Jo a jo a jo. To se vyšupnám. On je poslední, jo. Dej mu to snipou, jo, dej mu snipou. No scope. Jo.